dlouhodobě v našem kostele varhany nehrály dobře. A tak se udělal průzkum, v jakém stavu jsou varhany, co je to za varhany, a zjistilo se, že je to mimořádný unikátní stroj z díla Františka Svítila mladšího a že stojí za to tyto varhany rekonstruovat. Jsem vděčný, že jsem knězem ve farnosti, která může úzce spolupracovat nejenom s obcí, ale také i se školou, a že tady tvoříme takovou krásnou symbiózu a že právě i tady díky tomuto propojení, které tady máme, tak jsme si mohli dovolit tuto rekonstrukci varhan, protože naše farnost by na to nikdy neměla prostředky, aby se do toho sama pustila, ale právě díky spolupráci s obcí a také s krajem a s dalšími subjekty, tak je možné takovou velkou práci i v takové malé farnosti v malé obci realizovat. Varhany v kostele, tak to můžeme třeba nazvat něco jako srdce. A pokud by varhany byly v kostele, ale nehrály by, tak to je jako když vám nežije srdce, nepulzuje srdce. A já jsem moc rád za to, že my můžeme varhany používat nejenom při liturgii, tedy při mši svaté, ale že čas od času tady může být nějaký koncert a že vlastně ty naše varhany znovu oživily tady ten náš krásný prostor.